Ahoj z Mototradu v Číhalíně. Do naší rodinky Introušu přibyl další krásný kousek, konkrétně se tedy jedná o Suzuki VL1500 Intruder. Pojďte na ní mrknout. První registrace motorky v roce 1999 a výkon 50 kW. Krásná motorka s krásným zvukem, zkusíme si i start. Takže Suzuki VL1500 Intruder a pokud už chcete udělat servis na vaší motorce, určitě nás kontaktujte, objednávejte se na našem webu nebo můžete na telefonním čísle 739 35 35 55.